šel Lukášem Žátka, tak prvním hostem je světoznámý fotbalista Radim Plova. Dobrý den. A druhý host Štěpán. Zdravím. Dobrý den. Dobrý den. Tak co? Dobrý den. Jak se začala zimní příprava, tak jak se zatím vede? Jako jde to. S týmem trénujeme každý úterý a čtvrtek. No, jako jde to, ale jde to. Někdy ani běháme s jednice, ale tak jako dobré. Tak. Zítra máte něco na programu? To ještě nevím. Můžu se podívat do svého diáře, jako víte jak. Co je? Doma, ne? Asi. A to je nějaký problém. Ne, pohodě. Tak. Dneska nám začínají prezidentské volby. Kdo si myslíte, že vyhraje? No tak já budu volit Miloše Zemana samozřejmě. Nevím jak tady kolega. Tak já asi Karla, no, jako. A to se ještě... Promiňte. Ano? Dobrý den, no, dobrá, jo. Ježiš, omyl, promiňte. Můžeme pokračovat. Ano. Tak. Už jste byli osobně volit? Nebo půjdete až zítřejší dní? Já nemůžu, jako No, já jsem ještě moc velký talent, není ještě 18, takže já prostě ještě nemůžu. Dobře. To taky znám, že jste velice dobří skokáni na lyžích. Ty jste naposledy skákal. Tak uvažuji, že v neděli půjdu, jako víte jak, ale... Nevím, jako ještě musím jako... Uvidím podmínky, jaké budou na to. A co bude? No, tak já jsem byl minul a bohužel se to skončilo zlamanou rukou. A otevřenou zlomenina nohy. Ale jakože jinak v pohodě. Jo, jak máte trofé zatím, ve Škocínou ve fotbale. Já jsem vyhrál mistrovství světa ve fotbale, jako vidíte. Tady. Jako já. Takže to jsem měla moc. Ale dobře, víte, jak můžete mít na fotce tady nejde třeba, jak se mi zvedá hlavu, když jste vyhrali, jo. A jako jinak. Myslím, že s týmem můžu to sezónu vyhrát, no. A tady si zvednu taky trofej, jako tady na mistrovství světa 2010. Co vy? No, tak já budu mluvit pravdu samozřejmě. Zatím prvé ve starších žákách, takže těch trofejí moc nemám, mám jenom nějaké medaile a jeden pohár z tenisu a to je všechno. Že vy tvrdíte, že nemáte žádné trofé. No tak bohužel na žádných olympijských hrách jsem nebyl ještě. Jo, Jak to, že on je ještě mladší než vy a už startoval na mistrovství světa ve fotbale 2010. No tady vidíte tady tu umělohmotnou. V té době bylo 10 let. Co mě tady urážíte, jako tady moje trofej mistrovství světa. Tak víme, že prostě tady hráči... A za jaký tým jste hrál? Španělsko. Mluvíte česky. Umím česky. Jak je to možné? Já jsem Španěl, ale umím česky, protože tady mám svoji ženu, víte, tak musím být. Dobře, to Čekáš, znamená na Horní Vošvě. Tak Fiona, to je tvoje žena? Fiona? To je postavička z pohádky Shrek, ne? My myslíme takovou tu, co obsluhuje bufetě, ale to je v pohodě. Hodně myslíte paní Já si myslím, že oni má velká ambice to, aby prorazila do Champions League. Ale Champions League je něco málo pro vítěze pro vítěze mistrovství světa, nemyslíte? Mně to stačí, víte, jak potom Liga mistrů půjde určitě. No uvidíme, co půjde, jako. Nabídky se zatím moc nehrnou, jsou ještě mladý, jak říkal, takže na začátky stačí tohle. Jak jste se dostal do té reprezentace vlastně tady z Horní Bečy? Tak
ty mě poslal na zkoušky tady do tohohle zapadákova, jako, promiňte, jako, ale... Musím poskakat. Klidí se. Jako jak já, ty se to já. Tak dobře, Jak už jsem řekl, mě stačí tady. Na začátku. Tak vlastně tady tuto obec za Padákovem. Ne, to V jste jakém blbě poměru to slyšel. myslíte? To blbě slyšel. Já se zeptal ještě z jiného soudku. Hrajete na nějaký hudební nástroj? No, tak víte co, kytara je jednou za čas, tak jednou za 10 let. No, Ale... vy jste prosluli tím, že hrajete na bubly v hudební skupině Maxíci. Jo, tak... To už jsem bohužel skončil, protože jsem si o to zlomil pár prstů. Kdy byla vaše poslední turné? No tak zrovna to bylo taky v živém přenosu, jelo to na internetové stránce, teď si nemůžu vzpomenout, jo, a bylo to tady kousek tak 10 metrů před chodbou. Takže vaše poslední koncert byl 10 metrů před chodbou, jo? Pak jste byl také říká, že jste byli na velké turné ve French Tráše. Jo, tak... Mě provedli salon. Jo, to se nám velmi povedlo, tak... Tak, jakože přišlo tam 10 lidí, jo, větší kapacita bohužel nebyla. Vydělali jsme tak 10 korun. Bylo to bylo tak velmi dobré turné, jo. Prostě, myslím, že máme hodně let před sebou za tím Maxikem. Co byla vaše hudební kariéra? Tak já ti hraju jenom na bonga doma, u ženy jako. Máte ženu? Popište nám, jak vypadá vaše přítelkyně. A trošku náhodou do soukromí známého fotbalisty. Tak o Fioně se nechci bavit, jo, tady. Já právě pořád nevím, kdo je ta Fiona, protože vy jste říkali, že to je paní, co prodá v bufetě, ale jestli se nevíte, to je paní Španělová. Prosím, nebudeme to zveřejňovat přece jména, je to přece talk show a je to na konkurenční televizi právě Dobře, teď vysíláno. Dobře, takže nebudeme zveřejňovat jména, nechcete zveřejnit, já. Ale můžete pouze vyvrátit, jestli jde o paní Španělovou. To nebudu komentovat. Takže ano. Vážně. Tak řekněte buď ano, nebo ne. Myslím, že se můžeme držet fotbalu a nezasahovat tady do soukromých věcí kolegy. Dobře, o vás se říká, že chodíte běhat ze závaží, můžete nám ukázat? Tak určitě. Tady můžeme vidět jedno a půlové závaží. Pojďte, takové závaží stojí. No tak, já jsem ho kupoval za 150 korun, ale tady výborný kolega ho třeba koupil za 350, To je jo? pravda. Protože umí výborně. Takže vy tvrdíte, že to není pravda. Ne. Tak kolik to závaží stálo? Já nevím. Takže 320, promiňte. Cože? Jak dlouho Tak já to dřete? nevím. Jak dlouho třeba dřete na fotbalovém trávníku, abyste si vydělal takovéhle závaží? No. Tak většinou dostávám za zápas jídlo, ale to je v pohodě. Když se mi nedaří, tady nedostanu oběd, ale a to jsem si viděl tak za 2 roky, jo, v pohodě máte. Za 2 roky máte takové závaží. Ano, přesně tak. A to děláte vlastně jen proto, abyste 2 roky dřete, proto abyste si mohl koupit závaží. Ano, prostě je to tak, prostě. Pak s tím závažím zase dřete, abyste si mohl koupit. Kopačky. A s tím kopačkami dřete, abyste si mohl koupit co? Slávu. Tak to jo. Sláva je smrtelná. Co sekund. Tak, my bychom se asi měli rozloučit, takže tohle byl Štěpán Ondruch. Čaute. A Radím Kola. Mír. Ještě já ti ukázám moje trofej.